práce. Na téma vlastně po opaku, pak jsem měla udělat soubor sklenic, tak jsem si tady vymyslela ty skleničky, je to známá sklenička. Vycházela jsem vlastně z těch čiší, co je nabílená červené dýma, které jsem potom vlastně ze spodu jenom tak zavěl se, aby to stávalo. Potom jsem si je nechala vlastně opoklávat zase na dané stejné čišky a začala jsem na to dělat dokor ty kolorovky, které jsem vlastně musela dělat každou po jedné a potom jsem to celé nechala přeleštit, aby to udělalo takový, aby ty hrany prostě vystoupily a byly trošku přeleštěné a zbytě bylo taky matné. Potom jsme se ještě, jsem si vymyslela teda udělat si dvě karafy, tak jsem si vlastně navrhla a pan vlastně nadal mi úkolnou udělat ty karafy, co to udělal, tak. Vycházela, nevím, prostě karafy jsem dělala už tak od ruky, jako který mi se napadlo, aby to v tom trošku setilo. Nechala jsem se trošku inspirovat vlastně Mozrem a panem designerem Elenem Plesem. Trošku. A taky potom mi to strašně připomínalo trošku jako tu přírodu, že to vypadá jak když se podáte zevnitř. To vypadá vlastně nějaká kružice, byla nebo tak. Já jsem vlastně hodně těch námů, které mám ještě nějaké modely, kde jsem začínala. Začínala jsem vlastně takovýma první, co byly od ruky udělané, jak to je dobré. No a potom jsem si už zkoušela skleničky postupně, že třeba tady jsem zkoušela, aby to bylo úplně až nahoře. Aby se z toho vlastně dalo vyjít, jako třeba když někdo má pistolet, tak to vadí na lidi. No a pak jsem to udělala tak, že jsem vlastně ten vodu přeleštila, takže už to bylo nevadí na ty lidi. Jaký nápoj by se asi do toho malovalo? Tak dám do těch přírodů asi dávala spíš něco jako jen whisky, jako taky